Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniemi. Pát jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Fanzo! Allora, traditori! Pensavate di poterci prendere in giro? Incredibile! Subito la pisca! E a cazzo di sì! Vstupuju! Přesune! Ke mně! Vole, sem skaleto! Do prdele, pozor! Gesù! Allora, se le zappare prigioniere per macare l'esercito! Desantico! Takhle přikáže se mnou další vojáci. Super, fajn. Ty a Williams, sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží vůbec. Kudy to nepůjde. Asi jsme našli kulomet. Bacha! Máš granáčka, Leto. Teď by byla fakt kurva vhodná doba ho použít. Hoď do toho okna granát! Pafarko, kurva! Skeleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Vemte si, co unesete. Další šanci už asi mít nebudeme. Na schodě! Hele, makaroni! Jdeš pro vás! Jdeš urážku. Bavíte se taky tak dobře jako já? Sidíme. Hej, Jevko! Vězně musí mít nahoře. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. Učíte se jsem hned za tebou! Mám ho. Ty dveře, Skeleto! Vykopni ty zatracený dveře! Oni faccio saltare il cervello! No, tak asi budeme muset tury. Jdem na to! Ne, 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 to kurev tady je! Ale co to kurva tady má? Cíle! Co jsi tam dělal? Vystřílej mým kece! Jak chceš, debile! Na tomhle balkóně to nepůjde! Vole, zvrátíme se dovnitř! A kurva! Vlez dovnitř, Skaleto! Tady chcípneme! A udry fašisti! Arrivano a udry fašisti! Potáru do voci! Je co česi? Vidíš ten kulomet na balkóně, Skaleto? Padej k němu! Další, dole, u kostela, pořád pohled!
Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Sacra... Come Smizel! Non sparate, becciotti! Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Uno offerto da fare! Ma è davvero Don Calò? Quello è finito! Cacetto! Un congè quando siamo arretati come cucini. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci arrendiamo. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, alla Vasizia. Come minchia sei finito? Den grazievs dalla celavo in scappo, Satka. Lì c'è per voi. Proč? Protože je to řekl.